No takže, když máte hlad a nemáte po ruce žádnou troubu ani nic, tak tady máme snídaňovač 3000, který má dokonce i jako menší spotřebu než třeba trouba. A je to přenosný. Dáme dovnitř párek, třeba a tousták, krém a lobán. Tak, Hoří to. Tak bude snídaně, když tak trošku díl, no, to nevadí. Už to hoří, Máťo, ono se to rozhoří. Tak a teď čekáme a uplynulo nám 20 minut, tak jsme říkali, jo? Jo, tak. A co teď? Tak. Teď musíme vyndat tohle a vyndat to. Párek a tousták a bude to upečený. A popřejeme si všichni dobrou chuť. Super.